představí, máme kariéru za italský klub Udinese! Neboli Udine. Mají tento krásný nebo spíš otřesný týmeček. Musím podotknout, že hrajou v Serie A v nejvyšší italské lize. Hrajou na pět beků a ten tým je hrozný. Ale dnešní kariéra není obyčejná, protože dneska je to vědomostní kariéra. A veškeré přestupy budou ovlivňovat mé vědomosti o fotbale jako takovém. Takže výborně, jdeme na to. Každou sezónu můžu dovést celkem 3 posily, ale musím si na ně takzvaně vydělat mýma vědomostma, protože objeví se tato tabulka tady konkrétně s Pulišičem a jsou tam 3 kluby. Jeden neznámý a já musím uhodnout, v kterém klubu hrál před Chelsea. OK, pokud uhodnu 2 hráče ze 4, vyberu si posilu do 30 milionů eur. Když uhodnu ale 3 hráče ze 4, dostanu posilu za 60 milionů eur. A pokud uhádnu všechny 4 hráče, tak dostanu posilu za 100 milionů eur. Poskladal jsem tady tuto trošku hybridní formaci z tohoto mužstva a musím říct, že jsou tady zajímavé jména. De La Feu, bráško, však to je legenda normálně fotbalu. Já si myslím, že už nehraje, on má 29 let a 79 rating, čumí chleba z tašky. Každopádně v bráně třeba legendární golman Silvestri, kterému je pouze 32, já si myslím, že může padat normálně. Na lavce je Tovan! To jste mě naučili před 5 letama ve futku vyslovat, čak on měl Team of the Season kartu Tauvin, bráško. Tovan mu je 30 a teď je na 74 rating, kamoš, jak on měl Toc kartu, ty vole, na 89 nebo kolik. Hej, tady jsou své jména, o kterých jsem myslel, že už nehraju normálně fotbal, jako fakt čumím, zajímavý mančat, jako. Poskladal jsem tuto základní sestavičku, protože je Delafoyu jezučku, ale to je kámo v pohodě. No, my teď ale potřebujeme nějaké posily, že ano? Tak pojďme na to, tady je to jasné, že to je Borussia Dortmund. Z Borussie přestoupil Pulisic do Chelsea, takže máme jeden uhodnutý bod, výborně. Jdeme na druhé. Darwin Núñez, bráško, Benfica Lisabon je tento klub z Benfiky. Přestoupil do Liverpoolu. Já si myslím, že tady budeme rozhodně přičítat 2 bodíky a je tomu tak. Benfica Lisabon, borci. Pokračujem dal 2 body, hoši, 2 body. Já nevím. Já nevím, bráško, ne, já fakt nevím. A je pozdě. Juventus, on byl vlastně v Juve. Dobře. A poslední, hoši. Poslední De Paul. Ježiši, kde hrál, kámo, možná v Itálii, nebo já nevím, ty vole, já vůbec nevím, zkusím. Porto, já zkusím Porto, bráško, Valencia. Takže jo, na první posilu máme 2 body ze 4, co se rovná posila do 30 milionů eur, bomba. Na levou zálohu do 30 milionů se mi líbí tady Samuel Lino, který má 23 let, 79 rating, hodnota sedí, bráško, je Brazilec, takže tyhle, to je druhý Martin Neymar z Ronaldinho, takže Lino jde k nám. Dostal krásnou osmičku, podívejte na něho a věřím, že mu ten dres bude naprosto sedět. My jdeme ale na další hádání, tady máme Roberta Lewandowského, což je na jednoznačně Borussia Dortmund, z Borussie přestoupil do Bayernu Mnichov, takže máme jeden bodíček, výborně, jeden bod ze 4. Jdeme na druhého hráče, kamo, Kevin De Bruyne, ty vole, to bylo, hej, kde byl, to bylo Nizozemsko nebo Belgie, ne, to bylo Německo, bráško, Wolfsburg, to byl Wolfsburg, bráško. Ano, Wolfsburg 2 body, kámo, 2 ze 2, výborně, naprostá paráda, bráško. Tak tady nevím, hoši, tady jsem úplně namydlený, totálně, jakože vůbec nevím, takže má budu. Nevadí, toto necháme a byla to Bayern, no, však to mě mohlo napadnout, však jasné, kámo. A poslední, Eder Militao. Ty vole, hoši, Eder, kde byl Militao, pane Militao, kde? Porto? V Portu hrál, bráško, mi se zdá, že v Portugalsku a je to tam, Porto, porci. 3 ze 4. To se rovná posila za 60 milionů eur. A já jsem se zamiloval asi do Kola Muaniho. Potřebujeme pořádného hroťáka a Kola Muani má 83 rating, hoši, a tržní hodnotu 50 milionů eur. Je to to, Kola Muani přichází k nám, protože moja vědomost ho dovedla, prostě ho dovedla. A je tady, hoši. Takže posilka Kola Muani je už v týmu. Co tam máme tentokrát? Martin Neymar, hoši, toto je jednoduché. Do Barcelony přestoupil ze Santosu, ty vole, hoši, to si pamatuju, jsem byl v 9. třídě tehdy, hoši. Santos do Barcelony, máme jeden bod. Výborně, bráško, dobře rozjeté. První bod, borci, Cucurella. Jajajajaj, do Chelsea, kamo, kam šel? Ty vole, do Chelsea, kam šel?
Nevím, hej, hej, Real Sociedad, bráško, Real Sociedad, tipnu, fakt nevím, borci. Byl to Brighton, no však jasně, že hrál Brighton, OK. Ještě dva hoši, ještě dva máme. Dembele, však on ve Stadere než... Dortmund, kámo, ten rok byl v Dortmundu a tam totálně vyrostla, proto ho Barcelona koupila za úplně přemrštěnou částku. Přesně tak, kámo, to je Borussia Dortmund, výborně. Máme druhý bod a poslední hoši, poslední Hernandez. AC Milan. Real, on byl v Realu? On byl v Realu, OK, takže máme dva body ze 4, což znamená, že poslední posila bude do 30 milionů eur. A takovou posilou může být Diogo Dalot. 80 rating, 24 let, hoši, hodnota tržní 26,5 milionů eur, takže hoši, máme tady adepta na koupy. Diogo Dalot míří do Udine za 28,5 milionů eur. Podívejte, ten dres mu nádherně sluší. A máme tady hotovou základní sestavu do první sezóny, hoši, ale jako mě se ta sestavička líbí, protože Valis, kámo, 28 let, no to není moc. Pereira, 32 let, ježiši, tak ta záloha je stará. Lovrič má 25 let, no tak aspoň někdo, ale vím, že na lavce tady byli docela mladí hráči, třeba tady pojde. Samardžić má pouze 21 let, Pajero má 24 let a Zaraga má taktéž 24 let, takže tu máme i mladíky na té lavce. Jo, hoši, já jsem spokojený, vylepšili jsme tým perfektně a přestupák je tuto sezonu uzavřený. Samozřejmě, trenéři nemůžou chybět, takže jsem nakoupil to nejlepší, co šlo, a jak vidíte, tak kámo, jsme dosáhli docela dost hvězdiček. Je polovina sezóny a jsme na 17. místě, tak to je naprostá nádhera, borci. Hej, bráško, jak můžeme být na 17. místě? My ještě se stoupíme. Tato sestavička Kolomu anime 85, Lino má plus 1, ty vole, ale jako co je, dámy a panové, co vám je? Jste vy vůbec normální, bráško, co se stalo? Nejlepší střelec je Deulafeu, kámo, ten moment, když 29-letý legendární Gerard Deulafeu, bráško, Deulafeu, má 9 gólů a Kolomu anime pouze 4? Pouze 4? Přesunul jsem se na konec sezóny, poslední zápas proti Frosinone. V tabulce jsme na sestupových příčkách, ale tady jak vidíte, je to prostě obod. Fiorentina a Sassuolo, hoši, jsou před námi. Když to vyhrajeme, tak je tady malá šance, že my jsme se mohli posunout na 17. místo. Prosím, zápas proti Frosinone, hoši, oni jsou poslední, ty musíme prostě úplně zničit, pojďme na to, prosím, výhra 1-0, nazdar! Jo, dobré, hoši, tak a teď, prosím, to ještě nezaručuje, že jsme se tu udrželi. 17. příčka, dámy a pánové, držíme se, seria, nazdar, poda, poladíme po ramenou, nazdar, ra. Tento tým to dokázal, i když absolutně nevím jak. Lino 82, Kolomuani 86 a Deulafeu 80, Dalot 18, hoši, pěkné. Ten Kolomuani rozstřídal se, jo, nakonec dal 15 plus 10, to je pěkné, hoši, to je nádherné, jo. S tímto týmem jsme postoupili do druhé sezóny, hoši, to znamená další tři přestupy. Co tady máme tentokrát? Luka Modrič, bráško, a on byl, ty vole, on byl v Anglii, on byl, ty vole, on byl v Tottenhamu, on si ten přestup vybrečel. Tottenham, bráško, Tottenham, je to tam, jeden bod, hoši, Tottenham máme, Sterling, bráško, do City přestoupil. Já jsem to věděl, já to mám v hlavě, brácho, ale já si nespomenu, já si teď fakt vůbec nespomenu, takže tady nevím, Liverpool, no jasně, on to bylo jasně, úplně, bráško, jsem to věděl, dobré. Atletico Madrid, bráško, z Atletika šel do Barcičky, však to jo, to je easy, brácho, takže Atletico Madrid, tam hrál opravdu velmi dlouho, dobře, takže máme druhý bod a poslední do Atletika Rodri šel, kámo. Hej, někde, já nevím, kam, nevím, Sevilla, já typnu Sevilla třeba, já vůbec nevím, tady fakt hoši vůbec nevím a je to Villarreal. Takže máme dva body ze 4, což se rovná opět 30 milionů eur posila. Když se dívám na sestavu, potřebujeme asi levého beka. A právě už jednou zmíněvaný Kukureja v tomto videu má hodnotu 29,5 milionů eur, hoši, takže já mám naprosto vybráno. Úžasný, krásný, vlasatý Kukureja přichází, hoši, do našeho Udine a myslím si, že té obraně velmi pomůže, hlavně s tím hairstylem, který je prostě, tyjo, toho vidíš na hřišti úplně vždycky. Máme tady ale druhý přestup, OK, Tchouameni, kámo, kam šel, do toho Realu Madrid, kam šel, já jsem hlava prázdná, ne. Monaco, no však jasně, OK, dobře, takže zatím první nemáme, nevadí. Luka Paqueta, brácho, ty vole, byl v Lyonu, já nevím, hoši, já si nespomenu za krátkou dobu. AC Milan, však jasně, on měl Team of the Season kartu, OK, Paqueta. Osimhen z Napole, hoši, tak to je zlá, jestli to nehodnou, tak jsme v řítí a nemáme druhý přestup, OK.
Ne, já mám úplně prázdno, lile, ano, bráško, v lile, futková karta, speciální měl. Leo Messi, Paříž, bráško, Paříž, to bude jeden jediný bod, hoši, a to je tam schválně udělané, když získáš pouze jeden bod ze 4, jako jsem získal třeba já teď, tak nemáš vůbec žádný přestup. Takže druhý přestup se nekoná a jdeme rovnou na třetí. Začínáme opět od nuly. Oh, Hakimi, bráško, tam, ježiš, on tam přestupoval, ty vole, kámo, tam byl, on byl, v Paříži, Paříž tam byla, bráh, ne, tam byla Borussia, já jsem úplně nad ně, já jsem, kámo, teď v totálním presu, Karim Benzema, bráško. Hej, Karim, on hrál ve Francii. Marseille? Marseille, bráško, myslím tak, že prosím, Marseille, já nechci být úplně za blba, za tupce, kámo. Lyon, dobře, teď musím uhodnout oba dva teď musím uhodnout. Rafael Leão, před Lille? Kámo, já nevím. Hej, tak toto mě teď úplně podrazilo. Sporting, ano, bráško, hej, poslední, a to už nám jedno, kámo. Virgil van Dijk, on byl někde v Anglii, kámo, on byl v Anglii, já to vím, já ten klub vím, bráško, mám tu kartu před sebou z toho futka, vole, ano, Southampton. 0 bodů, hoším. Takže ve druhé sezóně jsme udělali pouze jeden přestup a tím je Kukureja, ja. Polovina sezóny opět uběhla. A stačil jeden přestup, bráško, ty vole, Kukureja došel a najednou jsme, ale o polovině sezóny. Polovina sezóny, ale jsme štěstí. Hoši, Kukureja, zlomový hráč normálně, bacha na něho, protože hej, jeden přestup a najednou jsme štěstí. Nazar, dobrý večer, ráno, poledne i odpoledne. Na Inter ztrácíme 10 bodů, ale hoši, 6. místo, nada, to bychom mohli příští sezónu hrát kamo Evropu nějakou. Mimochodem, Kulomuony 88, brácho, to je nádhera. Linofol 83, 25 let, náhra, Kukureja dal plus 1, bráško, a dalo, taky se zlepšuje, jo, a to si myslím, že nemá žádný potenciál. Hoši, jedeme, hlavně ten Kulomuany, to ještě, že jsme na začátku uhodli tolik hráčů a mohli si vytočit tak druhou posilu, jedinou zatím. A je taky nejlepší střelec, 11 plus 2, jo, pěkná, Delafu se drží, kámo, 30 let, 8 plus 1, pěkné, hoši, jdeme na konec. Tým AC Milan korunovan vítězem, ano, přesunul jsem se na konec sezony a AC Milan vyhrál Coppa Italia, hoši, ne italskou ligu, Coppa Italia, italský pohár. Ale máme poslední kolo dokonce, jeden zápas a jsme na druhém místě. Hoši, za to všechno může Kukureja. Hoši, když ten zápas proti Turínu vyhrajem a Milan prohraje, tak my vyhrajeme titul ve druhé sezóně, ty vole. Úplně to nechápu, ale jdeme na to, rád si to okoštuju. Tento manča, bráško. Hej, Perez, ale jo, všichni si zlepšili, kámo, ten Bijol, Biol 80 rating, Samaržič 79, Lino Kolumu, hoši, nádhera. Rychlá simulace, musíme teď doufat. Remíza 1-1, no. Takže titul rozhodně nezískáme. Výborně, tleskám si, a teď AC Milan taky prohrál, že? Ne, neprohrál, a Juventus nás ještě přebyl. Dobré, hoši, ale ve druhé sezóně třetí místo, nádherné, hoši, přímo nádherné, a hrajeme evropské poháry, což bude daleko těžší, ale jo, pěkné. Vítěz zlaté kopačky, hoši, Kolomuany, on dal 31 gólů v lize, hej, to neuvěřitelné, to je brutal, kámo, ty vyhráš normálně zlatý míč možná. A Team of the Season, tady si myslím, že určitě od nás někdo bude, a Zudiné je tady jenom, vidíme, Lino a Kolomuany, naše dvě nové posily, výborně. A hráčem sezóny je Kolomuany. No zdár, nádhera. Třetí sezóna je tady, hoši, a tento týmeček, jako jo, teď bychom potřebovali rozhodně vylepšit ten střed zálohy. Ten docela pokulhává za tím zbytkem, ale Delofu si vylepšil na 82, kámo, že kolik ti je 31, ty už se budeš pomalinku zhoršovat. Ten střed zálohy, na ně musíme teď zapracovat a proto tady máme, ty vole, mé vědomosti. My jdeme hádat, máme tady Kurtu před Atletikem Madrid, kde byl, ty vole, hej, tam po... No nějaké hostování, já tam něco mám, nebyla tam náhodou Chelsea, bráško, na hostování. A je tam Chelsea, máme bodoši, nádhera, máme bodíček, jdeme dál. O, tak tady, šavi si mohl hoši, tady to jasné, to je Paříž, hoši, to je Paříž a podle mě budem zbírat druhý bod úplně nahned. Toto je jasné PSG a je to opravdu tak, druhý bod, hoši, tak počkej, tady to máme teď, budu to nádherný, fakt jakože totálně. Kamo, kde hrál, já nevím, já vůbec nevím, kde hrál před Tottenhamem. Bayer Leverkusen, no ano, hrál tam, ty vole, hrál v Leverkusenu, ano. A pak tady máme Cristiana Ronaldo ze Sportingu šel.
do United, Joe Gaminam šel. Dobré, budeme aspoň 3 ze 4, Bráško, protože si myslím, že to je určitě United. United, boom, hoši, máme 3 body ze 4. Což je 60 milionů eur a za to si myslím, že sešenem docela solidního záložníčka za mě jako. Původně jsem myslel na to Bruno Guimaraes, ale ten má hodnotu 84,5 milionů eur, takže musíme jít do Gravenbercha, který má hodnotu 57 milionů a myslím si, že to bude velmi solidní přestup. Gravenberch se ukázal fanouškům týmu Udine, podívej, tak nožičku je lepší než Dembele v Barceloně, je u nás v klubu. Zaujme krásnou EZ-kovou pozici a věřím, že on se bude ještě vylepšovat, že on dá třeba 90 rating. OK, máme ale tady druhé hádání na druhý přestup. Druhý přestup třetí sezóny, hoši, a tady to vím, hoši, tady to se omílalo všude na Facebooku, kde si kdo si, hoši, to je Birmingham. Přestupil z Birminghamu do Dortmundu Bellingham, hoši, takže máme první bodíček, výborně. Máme to výborně rozjeté, Kunde. Kundečko přestupil do Barci a on byl, bráško, on byl v Sevě, že jo, to si už mluvím. To je Sevilla, hoši, to je Sevilla a tady budou dva body. Přesně tak, hoši, máme tu Sevillu, jdeme dál, lalalala. Bruno Fernandes, hoši, 2.16, ajaj, ta krajta, to je, kámo, Itálie, to je, Sampdoria, Sampdoria, ano, Sampdoria, hoši, je to tam, trojka, 3 body, hoši, pojďme na ty 4 body, pojďme na ty 4 body, a Haaland, to je Salzburg, ano, to je Salzburg, a to bude 4. bod, hoši, máme 4 body, a to znamená posila za 100 milionů eur. Druhou posilou je Benacer, který si bere 7 na záda, takže hoši, další záložník do výstuhy. A tentokrát je to SDZ, takže záloha se brutálně nyní proměnila. A musíme ještě aj toho golmana a obránce, no, ale máme ještě jeden přestup. Tak pojďme na to, jaj, bráško do Lipska. Hoši, tady si netipnu, já vůbec nevím. Paříž, jaj, no dobře. Takže první nemáme, dobře, tak to bych nedal. Gündogan. On čel, kámo, do Manchesteru City, on čel z Borussie Dortmund. On čel z Borussie Dortmund za mě Gündogan. A podle mě to bude tak. Jasné, máme jeden bod, hoši, máme jeden bod a ještě dva hráče. Mohamed Salah a 2.14. Kámo, 2.14, kde hrál? On hrál v Chelsea. On hrál v Chelsea, bráško, ano, on hrál v Chelsea. Máme druhý bod, ještě pojďme na ten třetí. Pojďme ještě na ten třetí bod, hoši, pojďme na ten třetí bod. Na rok, tak to byl asi někde na hostování, ne? Nebo já nevím, hoši, nevím. Tady nevím, bude mě 2 body ze 4, ale tady se nechám překvapit a je to... On čel do Boca Juniors na ten rok, nebo spíš na půl roku. Dobře, máme 2 body. A víte, kdo má hodnotu pouhých 17,5 milionů eur? Je to Mark Ter Stegen. Má už 34 let, ale má 89 rating, takže aspoň bude mít vyřešeného golmana. Máme tedy novou základní sestavu, která se krásně proměnila. Díky mým znalostem, ještě tady máme hoši 4 hráče z původního mužstva, ale vypadá to fakt pěkně. Já jdu rozdat tréninky a můžeme jít na třetí sezónu, kde bychom mohli teoreticky už vyhrát třeba tu sérii. Úplně nevím, co se stalo, ale v polovině sezóny jsme na 8. místě, což je jako tragické přímo oproti tomu, co jsme dokázali minulou sezónu. Náš nejlepší střelec Kolumua nemá už 91 rating, jako goly střílí, ale někde je nějaký problém očividně. Co mě ale potěšilo, je, že jsme hráli Ligu mistrů a ve skupině jsme měli třeba United a dokázali jsme porazit 15 bodů, pouze jedna jediná prohra. Takže hoši, v Lize mistrů jsme postupujeme dál a v 8. finále máme Wolfsburg. Přesunul jsem se na konec sezóny, nebo spíš na poslední zápas proti Veroně a jsme na 8. místě, hoši. Toto je úplně tragická sezóna. A na to, jaký máme tým, tak to je, hoši, to je fakt jakože totálně otřesné, co jsme tady jako tento tým předvedl. Nechápu, absolutně nechápu proti minulé sezóně, co se tady stalo, ty vole. V Lize mistrů jsme vypadli hned proti tomu Wolfsburgu, takže 8. finále byla naše finálová destinace. A Kolomuany aspoň nastřílel 32 plus 8, jako a Lino 20 plus 17, jako, hoši, já nevím, vy nastřílete tolik gólů a stejně to nestačí, nevím absolutně, kde je chyba, ale možná už vím. A hej, Ter Stegen odehrál 40 zápasů, tak tam chyba není, já si myslel, že třeba Silvestri chytal za něho, ale to se nestalo, takže hoši, jako, nevím, co jste udělali. Další sezona je tady a potřebujeme samozřejmě nové posily. Tentokrát se musíme zaměřit na střed obrany, protože to je možná ta problémová partie tohoto mužstva Udine. Ovšem tentokrát podle přestupu budeme
hra hádat konkrétního hráče. Tady máme třeba, vidíme nějaké přestupy, že z Chelsea přestoupil do Fulhamu a objeví se nám, že tento hráč je Armando Broja. Kámo, tak to je hodně nové. Ale máme tady další přestupy. OK. Přestoupil z Brazílie do Paříže. Tudíž je to nejspíš nějaký nějaký Brazilec. Já nevím. Toto je první, jo. Lucas Beraldo. Bráško, to je nějaká hardcore verze. OK, takže první nemám. Z Evertonu do United. United, Everton, United, kámo. Frankfurt, Ajax, bra... Já nevím. Dobře, druhý nemám. Donny van den Beeku. Dobroš, jdeme dál. Máme tady United do Sevy. Třetí, braš, ježiš, z United do Sevy. Přestoupil, tam je Birmingham ještě na chvilku. Hej, tak toto, hej. Vůbec nevím, borci. Hannibal Mabry, co to je za hardcore verzi normálně? A teď tady máme ze City do Vezemu, ale to nám už je úplně jedno, že jo, jako. To nám je teď úplně jedno, protože nemáme ani jeden. Dobře, takže jsme bez prvního přestupu. Calvin Phillips, OK. No, tak dobře. Máme ještě dva přestupy. Jdeme na druhý přestup, boši. Oh, Neapol, kámo, tam je Fenerbahce. Přestoupil teď do Lipska z Neapole. Elmas, bra... Možná Elmas? Je v bra... Ano, výborně. Takže máme první bod. Chelsea, Lipsko, Tottenham. No, tak tady je to jasné. Tady je to Werner. Toto je Timo Werner, ten Lipsko, Chelsea. Chelsea se nedařilo, přestoupil zpátky do Lipska, teď je v Tottenhamu. To je Timo Werner, výborně. Jdeme dál. Zajímavé přestupy, kámo, mu je 50, nebo co, jako tolik přestupů, ale z Chelsea do Dortmundu, to je Madsen, bráško. A je jasné, trojka, ty vole, to nevím, jak jsem ani uhodl. Pokam do Brightonu, čtvrtý ze čtyř, ne, hoši, my budeme mít 3 ze 4, tady toto vůbec není, z Boky do Brightonu, borci, je to Valentin Barco, no. Tak jo, máme 3 ze 4. A krásně do rozpočtu 60 milionů eur může přijít Gabriel, 28 let, 86 rating, Brazilec. Gabriel tedy přichází do Udine, podívejte na něho, ta krásná hlava leskla, nádhera. Tudíž dali jsme ho krásně do středu obrany, hoši, a už tady zbývají prakticky jenom dva hráči, které je potřeba nahradit, ale mají přes 80 rating, takže v podě. Možná je ten Doulafeu, který má i zraněný, má 83, no, hoši, teď máme poslední přestup, buď Ezočko, nebo Ezetko, nebo toho Doulafeu, pojďme. Ještě ale máme třetí posilu, v Tottenhamu byl, v Interu předtím Bayer a teď v Hajduku, no tak to my víme, specialisti na Hajduk, to je hoši Ivánek Perišičů, přesně tak, máme i první bod. Jdeme na druhého. No tak toto je určitě nějaký mladěs totální, nějaký brutální mladíček za mě. Takže tady nevím, už tady vůbec nevím, to si nechám podat. Cher Endor, OK, brácho. Jdeme dál. Leicester 2.18 do Atletika teď Fener. Come on, v Leicesteru získal Team of the Season kartu, to je fejkový Sionko. Sionku, hoši. Je to tam. Druhý bod, hoši. Druhý bod, výborně. A poslední. Ten Arsenal, Valencia, Atletico, hoši. Já bych řekl, začal. To je Gabriel Paulista. Gabriel Paulista, boom, hoši. Absolutně nevím, jak jsem to dokázal, je to tam. Máme další tři bodíky. A tentokrát vyšel tady do Juriena Timbra, který je v Římě. Má 83 rating, 25 let, pouze o tom ta 43 milionů, ale myslím si, že by mohlo dobře vyrůst. Sestavička na tuto sezonu je tedy dokončená. Všichni hráči mají přes 80 rating a myslím si, že by se mohli fakt bojovat o ty nejvyšší příčky. Je fakt nádherná a to, že no, díky vědomosti. Je za námi 17 kol, hoši, a jsme na čtvrtém místě. Tato sezona už podle mě vypadá docela schopně a myslím si, že ten AC Milan bychom mohli udolat. Mně se zdá, že nehrajeme ani evropské soutěže, protože jsme minulou sezonu fakt na tom dopadli velmi bídně. A teď si myslím, že ta sezona, kdybychom se mohli zvednout až na ten pomyslný vrchol pomalu. Náš tým krásně roste a asi bych tady kamo nevyzvihoval jako jednotlivce, ale celý ten celek, protože si myslím, že ratingama jde rozhodně nahoru a musíme potom dovést nové EZ-ko tady místo Lovriče, protože už má pouze 80 rating a potřebuje tam nějaké přepaly ještě místo něho. Poslední utkání proti Interu Milan v této sezóně tady. Rok 2027. Naším nejlepším střelcem je Randal Kolo Muani, který nastřelil 30 gólů a na 8 nahrál v 93 ratingu, hoši, a Gravenberch 17+11. Taky pěkná bilance, ale teď. V tabulce jsme na čtvrtém místě. Máme ještě ten poslední zápas proti Interu, který rozhodne, jestli budeme opravdu čtvrtí, anebo se propadneme na páté místo, takže ten zápas
proti Interu je velmi důležitý a ligu tady jednoznačně vyhrál AC Milan, který má úplně brutální odstup. A jde vidět, že my máme 49 obdržených gólů, což je docela dost, takže je problém ještě někde v obraně nejspíš. Máme tady ten poslední zápas ligy a dopadl remízou, což nám vyhovuje, skončili jsme čtvrtí. Postoupil jsem do další sezóny, hoši, a už jsou tady pouze dvě pozice, na které se musíme zaměřit, a to je střední záložník a potom Ezučko, možná já bych ho přidělal spíš na pravý kraj Deula Feubrácho. Potřebujeme dvě nové pozice a ten tým bude kompletně v novotě. Jdeme na ně. A my jdeme hádat. Máme tady Bráško přestup z Brightonu do Stuttgartu. Ej, byl v Dortmundu. A podle mě je to Dahoud, Bráško Dahoud. Mahmud Dahoud, je to tam, máme první bod, výborně. Oh, tady je velmi zkušený hráč, je tam Chelsea, pak United. Ten byl pod Mourinhem, pak Dream taky, brát. No to je Matic, hoši. To je rozhodně Matic, máme druhý bod, výborně. Dortmund, United a teď opět Dortmund zimně, hoši, a to je jenom jediný fotbalista. Sancho, zatím kámo pohoda, zatím pohoda, takže to bude teď. Třetí bod, přesně tak, Jadon Sancho. Poslední, kámo, Union z Chelsea do Unionu Berlin, hrál Chelsea, teď bar. Není to Fofana, brácho, není to náhodou Fofana, a je to Fofana. Čtyři body, ty vole. To znamená, posila za 100 milionů eur. A v Lyonu se brutálně vytáhl Johan Bakayoko, 24 let, 84 milionů hodnota, hoši PKčko místo Deula Fea, přesně na to já teď pohlížím. Johan už je uvítán v našem Udine za 91 milionů eur a musíme kvůli němu trošku změnit formaci, takže budeme hrát zpátky na PKčko a dáváme tady Bakayoka, hoši. Dobře, teď ten tým vypadá, jo? Nádherno, máme vylepšení, Deula Fea už se může odpočinout před fotbalovým důchodem a jsme spoko doko, ale máme ještě dvě posily tuto sezónu. Pojďme hádat, Bráško, Southampton do Juventusu a předtím Racing Club. No to opět, to bude nějaké mláďátko, tyhle nějaká mladá krev a nevím, hoši, tady upřímně vám říkám, že vůbec nevím, Carlos Alcaraz Dobroš, takže to nemáme. Oh, Barcelona, Sevilla, Barcelona, nazdar, tak tady je to jasné, tady je to jednoduché, toto je chorvatský záložník Ivan Rakitic, hoši. Toto bylo v pohodě, když už ten hráč má historii nějakou, tak to jde uhodnout, takže máme první bod, hoši, ještě dva. Paříž, Frankfurt, Strasbourg, Rennes, oh, hoši, není to Ekitike, Bráško, Ekitike, já nevím, jak se vyslovuje, Ekitike, dobré, druhý bod, hoši. A ještě ten třetí. Z Marseille do Al-Hilalu, kámo, teď přestoupil do Al-Hilalu, byl v Atletiku a v Atletiku měl velmi dobrou kartu, protože to je Renan Lodi, vám říkám, je to tam. Tři body ze čtyř. Vůbec nevím, kde se vzal, 86 rating, musel jsem se vlézt do 60 milionů eur a naštěstí jsem se vlezl. 23 let, 86 rating, podle mě nebude mít vysoký potenciál a proto stál do těch 60 milionů eur. Hoši, ale ten tým je nyní kompletně hotový za mě a máme ještě jeden přestup. Takže pojďme na to. Ježe, do Atletika, to je zas nějaký mlaďo. Nevím. Hoši, tady opět přiznávám, nechám se nachytat, je to docela těžké některé ty přestupy a je to Vermeeren, dobře, takže to nemáme. A z toho tému doba, jo, Harry Kane, on začínal ve Sportingu normálně. Toto je Harry Kane, jo, ale že začínal ve Sportingu, to vůbec nevím. A je to, jo, pardon, hoši, to nebyl Harry Kane, dobře. Každopádně, United Celta Vigo, kámo, teď je v Celta Vigo. Hej, ten někdo známý a já ho zas nevím, ty vole, já bych Bají, Erik Bají, dobře, a poslední, a ten už nám jedno. A to jsou takové, kámo, neúplně topové kluby, jakože úplně na popředí, a ty hraje v Leverkusenu, přestoupil z Betisu, oči. Borja Iglesias, dobře, takže nemám ani jeden, takže třetí přestup tuto sezonu se nekoná. A budeme tedy bojovat s tímto manšaftem. On je vyvážený, hoši, já mu naprosto věřím, rozdělám, kámo, rozdám tréninky a jdem na ně. Polovina sezony je tady, hoši, hráli jsme ligu mistrů. Skončili jsme na druhém místě proti Borusi, nevadí, hoši, ale postupujeme ze skupiny dál a v osmi finále máme proti sobě Vezem, takže tady to jde. Série A za to je velké špatné, hej, já absolutně nechápu, co s tím týmem je, za 8 zápasů máme 9 remíz, přitom je nechápu, 8. místo a první je Inter Milan, je to zatím o 10-11 bodů, takže je to hratelné. No a ten tým, hoši, však v tom týmu není problém, ten tým je nádherný, absolutně to nechápu, co se tady děje tuto sezonu opět, kde je ten problém? Nejlepší
střelec Kolomuany za 24 zápasů 21 gólů. On je šílený, on není v pořádku, on má papíry na hlavu, nebo co to je? To on fakt jako, jestli tak to půjde dál, on bude mít třeba před 40 gólů, 50 gólů za sezónu, jako to je fakt šílené. 21. května roku 2028, poslední zápas této sezóny, hoši. A Udine je na prvním místě, ale musíme vyhrát ten poslední zápas, hoši, protože pokud ho prohrám, Juventus nás rozhodně předběhne. Tady se stalo nemožné, protože, kámo, my jsme to zvrátili, my jsme to totálně zvrátili, ten náš osud. 90 střelných gólů jsme měli, nejvíc celého, kámo, z celé ligy. Pojďme si střihnout tento zápas, vyhrát 3-2, to znamená jediné. Tým Udine korunován vítězem série A v čele s Kolomuanym, borci. Nádhera, máme titul série A, ale tady nekončíme. Kolomuany nastřílel za 52 zápasů, 51 gólů a na 21 nahrál. Co to je, bráško, nejlepší než Messi a Ronaldo? Já jsem snad v životě neviděl, že by někdo nastřílel za sezonu 50 gólů, co tady natáčím ty kariéry. Hej, prosím vás, opravte mě, pokud jste někdo viděli nějakou kariéru u mě, kde by nějaký můj hráč dal více než 50 gólů. Toto je premiéra za 52 zápasů, 51 gólů, 21 asistenci a Bakayoko 33 plus 5, bráško, už jenom toto, kdyby bylo na prvním místě, tak je přepal. Lino 21 plus 13 a Gravenberg 10 plus 8. Hoši, to je šílené, jako promiňte, ale toto je naprostá zvrhlost, bych řekl až. Samozřejmě za to vyhrál zlatou kopačku, jako tady bez debat. A on vévodí i tabulce Ligy mistrů. Za 12 zápasů má 16 gólů, hoši. A na druhém místě, ty vole, Durosy mistr. Jej, kámo, co to je? Ale tady nekončíme. My jsme se probojovali až do finále Ligy mistrů proti PSG, proti Paříži. No ale počkej, tady trofej se bude předávat a já si myslím, že vím, kdo tuto krásnou trofej vyhrál, protože ve zprávách v bulváru už to bylo Kolomuany. No běž si, bráško, běž si pro ňu, tleskej všem, týmu, trenérovi, ano, mě, koupil jsem tě na začátku, ještě, že to tehdy tak dobře vyšlo. Kolomuany si přibírá tuto nádhernou trofej před finále Ligy mistrů. A všechno to dokázal tento tým, hoši. Tento tým jsme stvořili a jako nechápu, kde Lino vzal takovýto potenciál. Absolutně nechápu to Lina, jako kde to nabral, ale teď už tady máme finále proti Paříži. Tento velkolepý zápas je tady a bude se rozhodovat o čem? No ty vole, o nejlepším týmu v celé Evropě a to bude Udine. Krásný centr na Kolomuanyho, Kolomuany, dloubáček, Benacer tahá balóny, ano, dáme tady nazar, kámo, na rážičky, nahoře si naběhne Bakayoko, Bakayoko si nabíhá výborně, Bakayoko v náběhu, Bakayoko a dole je Kolomuany, dole je Kolomuany, Kolomuany nemá! Máme tady dlouhý centr na Kolomuany, ho pod sebe, výborně střílej, bum, je to tam, Benacer! A trofej je naše, borci! Ukažte to fanouškům, Benacer střelil ten gól a taky si bere tu trofej a jdom, ty vole, si ho bude spát, podívejte na něho, dokázali jsme to. Mé vědomosti poskladali takový manšaft, který dokázal vyhrát Ligu mistrů, hoši, a napište mě, co na to ti příště, jestli se vám tady toto líbilo, pokud ano, napište, jestli to nějak obměnit nebo nějak vylepšit, napiš do komentářů, prosím tě příště, čauky mňauky, hoši, čau, ahoj.